Co to? Sakryš. Je tam něco, je to tam, můžu. Jo, se musí spravit. Jo. Doufám, že to bude držet. No, teď už nevstanu. Tak, dneska jsem tu včas. Koukám, že první, prima. Je. Dobrý den, pane předsedo. Dobrý den, dobrý den. No tak jsem aspoň druhý, že? A kde pak máme kolegyni? No ta tu ještě není, to je samozřejmě. Doufám, že včas dorazí k jednání. Dobrý den. No dobrý, dobrý. Kolegové, já se strašně omlouvám. Oh, to byla dneska noc. To bych vám nepřála. Vy jste vlastně měli to výročí, že jo? No tak to chápu, proč jsi zaspala. Za prvý, Pepo, máš strašně bujnou fantazii. A za druhý, výročí máme až příští týden. A za třetí ti udělám pořádný kafe, aby si byla použitelná. To budeš strašně hodné. Dáte si taky, pane předsedo? Ne, děkuju, děkuju. Toho vašeho smrťáka bych nemusel přežít. Není na silnou kávu? A já prosím ještě o silnější, než děláš obvykle. Ne, jo. Abych to naopak přežila. Tak to by mě zajímalo, co se u vás v noci dělo. Tak hele, pánové, vedle nás bydlí taková rodina. Máma, táta, dvě děti. Jsou celkem fajn, sice trochu Itálie, ale nám to moc nevadí, aspoň máme nějaký vzrušo. Cukr, mlíčko? Pepo, ty nevíš, že lásku kazí manželství a kafe, že kazí cukr a mlíko? No tak. To jsi měla říct dřív, takže ničím neskažená kávička, prosím. Už moc děkuju. No a ta sousedka odjela s dětma k babičce. Aha. Mám strach, že vím, kam směřujete. To sotva, pane předsedo, tohle byste ani vy nevymyslel. Představte si. Manžel si pozval samozřejmě domů mladou kočičku, ale netušil, že jeho manželka se pohádala se svojí matkou tak, že po hodině u ní se otočila na podpadku a s dětma okamžitě se vrátila domů. A doma Sodoma Gomora. No, tam měla teprve přijít. Otevřela dveře a hned ve dveřích se srazila s tou mladou holkou, která cupitala v kratoučký sukince sotva pozadek k ním do koupelny. Ty dvě na sebe začaly tak řvát, že probudili celý barát. Do toho se přiloudal ten chlípník. A co myslíte, pánové, že udělal? Starou požádal o rozvod a mladou o ruku. Ne, pane předsedo. Já se dám podat. Na tu mladou začal řvát, že je zlodějka, že jim přišla vykrást byt a zavolal policii. Fakt? Smrtelně vážně, fakt. Policajti přijeli, chvíli tam něco vyšetřovali. No a tu mladou nakonec odvezli na stanici. No a po tomhle halo jsem se převalovala až do 5 do rána v posteli. Prostě už jsem vůbec nemohla usnout. No nakonec jsem samozřejmě zaspala, takže hrozná noc a ještě horší ráno. No moment, paní kolegyně. A jak pak víte, že to skutečně nebyla zlodějka? Oko znalce, pane předsedo. Oko znalce. No tak to se ti bude dneska náramně hodit, teda pokud ho udržíš otevřený. Máme tu páreček, který se vzájemně obvinuje ze stalkingu. Jo, a co jsou zač? Bývalí milenci? Manželé, kolegové? Kamarádi, co by rádi? V hlavní roli neopětovaná láska. On bohatý a vlivný podnikatel a ona prostitutka. Počkej, Pepo, neříkal jsi, že se obvinují navzájem? Ty nechceš říct, že existuje nějaká možnost, že tu lehkou děvu stalkuje nějaký Richard Gere? No, přijde ti to tak nemožný? Tak spíš překvapivý. Život je jedno velké překvapení, má drahá. Jo, to máte recht. Tak, pánové, půjdeme se na toho fešáka a tu jeho kurtizánu podívat. No a nezapomeň si brýle, když se půjdeme na tu prostitutku podívat. I jo. Anna Robová doufala, že už si svůj díl smůly v životě vybrala. Opuštěná přítelem i vlastními rodiči se dokázala postavit na vlastní nohy a postarat se o sebe i svoji dceru. Velmi nečekaně se v jejím životě objevil Jaroslav Koubek, muž příjemného vzezření i chování, navíc velmi solventní. Anna s ním byla ráda, ale jen do okamžiku, kdy se k ní začal chovat jako ke svému majetku.
do okamžiku, kdy jí z života udělal peklo. Dobrý den, posaďte se. Zahajujeme jednání ve věci odvolání Anny Robové proti rozsudku okresního soudu ze dne 1. února 2019 číslo 1313T18/2018. Zprávu přednese soudce zpravodaj. Rozhodnutím prvoinstančního soudu ze dne 1.2.2019 byl Jaroslavu Koubovi vyměřen trest za nebezpečné pronásledování v trvání 5 měsíců s podmínečným odkladem na dobu 2 let. Prvoinstanční soud se zabýval podrobně žalobou, vyslechl oba účastníky řízení, svědkyni navrhovatelky, svědkyni odpůrce a veškeré důkazy hodnotil ve vzájemné souvislosti. Soud upustil od potrestání odpůrce nepodmíněným trestem, protože jeho chování nevyhodnotil jako společensky nebezpečné. Proti rozsudku se odvolala zákonem stanovené lhůtě navrhovatelka, která nesouhlasí s rozhodnutím soudu, zejména pak z výši uloženého trestu. Odvolání bylo před nařízením tohoto jednání zasláno straně odpůrce k podání vyjádření. Protistrana doplnila vyjádření týden před zahájením odvolacího jednání do spisu. Právní zástupce, navrhovatelky, přistupte. Zde vám předávám krátkou cestou vyjádření strany odpůrce k odvolání. Postačí vám seznámit se s jeho obsahem nyní během jednání, či budete navrhovat odročení jednání? Ne, nebudeme navrhovat. Děkuji. Děkuji. Pane právní zástupce navrhovatelky, můžete přednést své odvolání, ano? Ale omezte se pouze na nejdůležitější body, protože ano, soud už je s vaším obsáhlým odvoláním seznámen. Ano, jistě. Doktor Petr Navrátil, 25 let praxe. Jeho advokátní kancelář Petr & Company se zaměřuje na obhajobu v trestním a přestupkovém řízení. Má hrubší a sarkastický styl jednání. Málo kdy ho něco zaskočí nebo vyvede z rovnováhy. Výjimečně dokáže být i empatický. Vážený pane předsedo, vážený senáte, navrhujeme změnu rozsudku soudu prvního stupně, a to ve výroku o trestu tak, že soud uloží nepodmíněný trest. Soud prvního stupně nesprávně posoudil dopad skutku na život mé mandantky. Jednání odpůrce vysloveně zlehčil, když vyměřil za nebezpečné pronásledování pouze podmíněný trest odnětí svobody. Navíc po vynesení rozsudku soudem prvního stupně odpůrce opětovně pronásledoval moji mandantku a navíc na ní zaútočil. Podmíněný trest, který vynesl soud prvního stupně, je nedostatečný a navrhujeme, aby soud přehodnotil rozsudek nižší instance, tento zrušil a uložil nepodmíněný trest za nebezpečné vyhrožování, pronásledování a úmyslné těžké ublížení na zdraví. Děkuji. Kolikrát ještě budu někomu říkat, že jsem nikomu neublížil, nechtěl ublížit a nikoho jsem nesledoval. Nejsem přece idiot, abych takové věci dělal. Paní navrhovatelko, předstupte. Soud pokládá za nutné vás ještě dovyslechnout. Ano. Paní navrhovatelko, v jakém vzájemném vztahu jste se zde přítomným panem odpůrcem? Jak bych to řekla, je to můj klient. Mohla byste to charakterizovat přesněji? Kurva je to, pane soudce, kurva. Klid! Nejsem žádná kurva, pracuji normálně pro agenturu a dělám společnici. Takže vlastně tady pan odpůrce byl můj zákazník. Dobře. Paní navrhovatelko, řekněte nám, jestli zahrnuje vaše práce i služby, řekněme, sexuálního charakteru. Někdy ano a někdy ne. Jistě, a akorát do postele. Přestaň. Klid. A s panem odpůrcem to bylo jak? V jeho případě šlo o pouhou společnost nebo ne, s panem odpůrcem šlo i o sex. Jak dlouho vaši společnost pan odpůrce využíval a jak často? Využíval moji společnost asi rok.
něco přes rok a v průběhu času to bylo častěji a častěji, takže teďka už ke konci roku vlastně to bylo několikrát třeba do týdne. A jak se k vám choval? Z začátku zdvořile, všechno bylo v pořádku, pak už to úplně takové nebylo. Říkáte ze začátku. Takže později se něco změnilo? Byl pan odpůrce k vám hrubý? Ne, to ne, hrubý úplně ne, ale začal si dělat na mě určité nároky, objednával si mě několikrát do týdne, začal se mnou jednat jak se svým majetkem. Vůbec začal říkat takové věci, jako že tohle musí skončit, že musí to přestat, tahle práce a vlastně se do mě zamiloval. Do tebe, do štětky, chtěl, že bych se zamiloval? Pane odpůrce, přestaňte rušit jednání. Pokračujte, pane. Děkuji. Co mělo skončit? Váš vztah? Moje práce. Jakoby dělání společnice. Já, když jsem vlastně ho odmítla, tak to nepřestávalo. Začal mě pronásledovat. Došel za mnou do mé normální práce, kde mě vlastně požádal o ruku. Já jsem ho odmítla. Řekla jsem mu, že s ním nechci mít nic společného. A na základě toho se to všechno rozjelo. Jo, on prostě mě chtěl vlastnit a když se mu to nedařilo, nebo když jsem mu řekla, že o to zájem nemám, tak mě začal sledovat, začal mi volat, posílat mi SMSky typu, že bych si třeba měla obléct jiné pyžamo, protože stál venku před domem a díval se mi do oken a podobně. Pojďme se ještě vrátit kousek zpátky. Říkáte, že jste měli spolu konflikt. Viděli jste se po tom konfliktu ještě někdy? Ne. Ne. A dal vám nějakou nabídku? Co teďka přesně myslíte? Jako by po tom konfliktu, kdy jsem ho odmítla... Když vás požádal o ruku, ano. Tak něco vám sliboval? Ano, ano, on mě sledoval, že sliboval, že samozřejmě se postará o mě i o moji dceru Denisu a že se s ním budeme mít dobře, ale já jsem nechtěla s ním vůbec nic mít společného. Dobře, a jak jste... Ano, to znamená, že tímto způsobem jste na tu nabídku reagovala. Ano. Že jste řekla, že nechcete s ním mít nic společného. Ano. Jak se k vašemu odmítnutí postavil pan odpůrce? No, začal, přesně jak říkám, začal mě sledovat, začal mě psat různé divné zprávy, volat mě. Já jsem se vážně bála, že mě někdy něco udělá. On věděl o každém mém kroku, chodil za mnou vlastně i jako do práce. Dokonce, když jsem jakoby měla sraz s klientem v kavárně, tak se na něho počkal a vyhrožoval mu, že jestli neodejde, takže mu rozbije hubu. Takže on vám psal SMSky, telefonoval vám, chodil za vámi do vaší normální práce. Dobře, požádala jste ho, aby s tím přestal? Ano, několikrát, ale to prostě nikam nevedlo a potom vlastně to došlo až k tomu soudu, kde vlastně bylo teda ustanovené to, ta podmínka a to ani vlastně pana odpůrce nijak neodradilo k tomu v tom pokračovat, ba naopak se to zhoršilo. Paní navrhovatelko, celou tu věc jste předala policii, pak proběhl soud prvního stupně, s jehož rozhodnutím nesouhlasíte a podala jste odvolání. Proč? Že je to kráva. Přestaň, protože se tím vůbec nic nevyřešilo. Podívejte se, jak se ke mně chová, dál mě sledoval a já se bojím, že mě zabije někde. Paní navrhovatelko, proč by pan odpůrce něco takového dělal? Protože se o to pokusil. Já jsem nabyla dojmu, že vás spíš miluje, než že vás nenávidí. Já nevím, jak vy tomu říkáte, ale prostě už se o to jednou pokusil a já to nehodlám riskovat dál. Jak se o to pokusil? On vás někam pozval, nebo... Ne. Pozval mě pod cizím jménem do jiného bytu. A tam došlo k tomu útoku, ano? Můžete nám ho popsat, jak to vypadalo? No, on vlastně v ruce držel kyselinu a chtěl ji na mě vylít. Kdyby ho sousedka, která ho vlastně vyrušila... To není pravda, co to bylo? Přestaň! Klid! Pokračujte. Nevyrušila, tak bych měla poleptaný celý obličej. Tím, že ho vyrušila, tak já jsem se stihla vlastně otočit a... Měla jsem poleptané jenom část ramena a záda. To znamená, že z toho napadení jste vyvázla v úvozovkách jen relativně s poleptaným ramenem a částí zad. A to celé díky šťastné náhodě? No, dá se to tak říct, ano. S tím, že ho vlastně ta sousedka vyrušila. Sousedka vyrušila, dobře. A pan odpůrce, co on dělal po tom útoku? Bezprostředně po něm.
No, utekla. A vy? Utekla. No, já vůbec nic, pane soudce, já se strašně bojím, že mě něco udělá, nebo mojí dceři. Já už opravdu takhle dál žít nemůžu. Paní navrhovatelko, já pevně věřím, že se dnes celá ta záležitost vyřeší. Kolegové, máte ještě nějaké otázky? Ne, děkuji. Děkuji, ne. Ani já nemám žádné otázky, můžete se posadit. Děkuji. Je to psychopat a blázen. Mám z něj strach. Bojím se. Bojím se, aby něco neudělal Denisce. Doufám, že mi soud pomůže a jednou provždy mě ho zbaví. Pane právní zástupce odpůrce, uveďte vaše vyjádření k odvolání. Doktor Leopold Lánský, PhD, 20 let praxe. Advokát ze staré školy, který po mnoha letech praxe dospěl k názoru, že světská spravedlnost neexistuje, neboť se dle jeho názoru omezuje pouze na důkazní situaci. A proto věří na tu boží. Vážený pane předsedo, vážený senáte, my odvolání považujeme za zcela nedůvodné. Můj mandant se žádného dalšího delikventního jednání, než které projednával soud prvého stupně, nedopustil. To znamená, opětovně nikomu nevyhrožoval, nepronásledoval. Vy jste u toho byl, že jo? Ani se nesnažil nikomu ublížit. Rozhodnutí soudu prvého stupně považujeme za věcně i formálně správné a proto navrhujeme, aby odvolání bylo v celém rozsahu zamítnuto. Pane odpůrce, předstupte. Soud pokládá za nutné vás ještě dovyslechnout. Jak byste vy popsal váš vztah s paní navrhovatelkou? No, to normální šlapka, párkrát byla u mě. Co si to dovoluješ? Vyjadřujte se, prosím, v rámci slušnosti, děkuji, a vy nevstupujte do mého výslechu. Dobře. Takže vy si myslíte, že paní navrhovatelka naopak pronásleduje vás? No, každou chvilku ke mně, furt si myslela, že ji miluju, mi tvrdila, já jsem jí řekl, že se jí o žádného fracka starat nebudu. To si děláš srandu, ne? Jak si tohle vůbec můžeš dovolit říct? Drž hubu. Jak drž hubu? Co ti to leze z té držky? Hubu. Jsi normální? Řekněte jí něco, pane soudce. On mi má něco říct, jo? A co ty to děláš? Pane doktore, uklidněte svoji mandantku. Vy prosím, nereagujte na to, co vám mandantka říká. Tak. Já bych vás chtěl ujistit, že náš soud bude nestranný. Takže nemusíte mít obavy o výsledek. Bude jistě spravedlivý. Tak. Já si myslím, že to, co jste řekl, nedělá jednoho z vás lepším nebo horším, panu odpůrce. Jo? To je taková je situace. To my musíme rozhodnout na samém konci. Pane soudce, podívejte se na mě. Tak. Já mám několik firem. Já si můžu koupit všechno, co chci. No a co, že jsi bohatý parchant, neznamená, že máš pravdu. Ona je nic. Právě, že ty si myslíš, že si můžeš za prachy všechno koupit. Jsi totální nicka, nic víc. Klid. Máš jenom peníze. Klid. Pane odpůrce, není tedy pravda, že jste paní navrhovatelku pronásledoval? Ne, není to pravda. A není též pravda, že jste jí požádal o ruku a že jste chtěl, aby se svojí profesí skončila? Co, chlap mýho postavení, si vezme štětku? No, prosím, pane odpůrce, myslím, že se o paní navrhovatelce budeme vyjadřovat jako o společnici. Vy klidně říkejte společnice, pro mě je to Pane odpůrce, vaše chování je v zásadním rozporu s jednacím řádem. Pokud se budete i nadále takto vyjadřovat, odročím dnešní jednání nebo ho zcela ukončím. Tak to ne, pane doktore, já to chci mít z krku už dneska. Tak dobře, tak respektujte jednací řád a nechte nás pracovat, ano? Kolegové, pokračujte. Pane odpůrce, zde čtu, že minimálně dva svědci zaznamenali okamžik, kdy jste paní navrhovatelku žádal o ruku. Klečel jste s kyticí a velmi hlasitě jste jí prosil, aby si vás vzala. Co nám k tomu řeknete? To si nepamatuju. Předpokládám, že si tedy nepamatujete ani to, že jste paní navrhovatelku sledoval, vyhrožoval jí a potom jí napadl.
Nejprve po skončení soudu prvního stupně, a to přímo před soudní budovou, a později i v bytě, kam jste ji vylákal. Nikoho jsem nesledoval, nikoho jsem nenapadnul, ani jsem nikoho nikam nevylákával. Jasně, jasně. Takže to byl nějaký duch, nebo jako co? Nebo já jsem si to celý vymyslela, že jo? No, samozřejmě. Já mám asi tak náladu na to sedět tady dneska u soudu a řešit s tebou tady ty s***y. Já na to mám náladu asi, ne? No tak proč to děláš? Stála už na chuty. Tak ticho. Pane odpůjce, na to je podám žalobu. Vaše odpověď nám nestačí. Můžete nám k tomu něco říct bližšího? Přišla za mnou. Nevím, jak mě našla, byl jsem ještě v jiném bytě, u bráchy. Přijde za mnou, otevřu dveře, já jsem s ní mluvit nechtěl. Pane odpůrce, soud prvního stupně vás odsoudil k podmíněnému trestu. A dneska jste tu proto, že jste jeho rozhodnutí nerespektoval. Ne? A ve svém počínání jste pokračoval. Kromě toho jste paní navrhovatelku o několik týdnů později polil kyselinou a způsobil jí vážná zranění s trvalými následky. To bylo v sebeobraně. Ano, ano. To říkáte vy. Jak k tomu incidentu s kyselinou došlo? Řekněte nám vaši verzi. Já jsem chtěla asi ukousnout ucho, nebo co? Zase přišla škemra, teď jsem s ní. Řekl jsem mi, že na vodní nemám zájem. Co si děláš? Ona najednou zašla hrabat v kabelce. Myslel jsem, že vytáhne pistoli. Nevěděl jsem, že má pepřák. Takže mi chtěla asi nastříkat pepřák. Šáhnul jsem za dveře, tam byla nějaká pixla, tak jsem to na ní hodil. Úplně náhodou za dveřma byla prostě kyselina, kterou... A pak jste utekl. Pak jsem utekl, protože jsem byl v šoku. Ty jsi byl v šoku. Nezajímalo vás vůbec, co je s paní navrhovatelkou? Vůbec vás nezastavil její nářek? Já jsem vůbec nic neslyšel. Žádný nářek. Ty si tak všeobecně nic nepamatuješ, nic neslyšíš. Děkuji. Páni kolegové, máte ještě nějaké další otázky? Ne, děkuji. Děkuji, posaďte se na své místo. Vážení, soud se nyní odebere k poradě. Jak to vidíte? Já si myslím, že pokud se budeme držet té vytýčené strategie, tak to dopadne. Myslíš? No. Jako myslíš? Už si jednou se to posl***li. Doufám, že se to teďka nestane. Samozřejmě, pane Koupku, jistě. Taky si uvědom, že bys mohl přijít o svoji renomé. Mám to brát jako vyhrožování? Ber to, jak chceš. Ale jestli odsaď odjedu jenom s blbou podmínkou, tak půjdeš na pracák. Pane Koupku, měl byste se chovat trochu zdvořileji a ubrat ve svém vlastním zájmu. Neříkej mi, jak se mám chovat. Víš, kde já jsem? Berte to jako přátelskou radu. My nejsme žádný přátelé. My nemáš co radit. Mě odsaď máš dostat. Pane Koupku, za této situace vám nemohu opravdu nic garantovat. Super. A co bez ní? Myslíte s paní navrhovatelkou? Ne, myslím tu její holku. Půjde do děcáku, co? Denisa? Denisa do žádného děcáku nepůjde. Drž hubu, no se jeho nebaví. Co se do toho vůbec sereš? Pane odpůrce, já myslím, že byste měl dbát rád vašeho právního zástupce a trochu se mírnit. A další, kdo chce na pracák, jasně. Přestaň tady všem vyhrožovat. Ty mlč. Pane odpůrce, to vaše... Já mám mlčet. To vaše bububu na mě neplatí. Takových jako stavy jsem už zažila, víte. Vyhrožovat, protože si myslíš, že jsi pán... A možná, že když vás dostanu za katr, tak možná třeba stoupnu v ceně bodově, víte? To tak mezi na právním zástupcí vína. Zapomeň. Zapomeň, komu tady tykáš, ty debile jeden? Ty mlč, ty k***. Já mám mlčet, jo? To je radost, co? No to teda. Mistový fás. Já jsem to zdědil po Jirkovi, jak dostal ten infarkt, teď víš. Jo, takže dědictví, to je výborný. Snažil jsem se tomu vyhnout, ale nakonec mi to spadlo do klína. 3 noci jsem už nespal. No dobře, ale to navychle.
Doufám, že na něj máte něco pořádného a půjde do chládku, protože ten jinak nevychladne, to máš pravdu. Ten, aby vychladnul, na to potřebuje do životí, minimálně. Ten čumíš, Já tu holku do toho děcáku dostanu. Koho dostaneš do děcáku? Jsi normální nebo co? Pane, jsi odpůrce, úplný k***, to není možný. Buďte tak laskav a neobtěžujte moji mandantku, ano? Já ti dám, že někoho dostaneš do děcáku. Ty půjdeš zamříže, ty hajzle jeden. To víš, jo. No to jo teda, to teda vím. Jsi musela být jiná, paní. Pane Koupku... Stejně te tam dostanu, tak jako tak. Pane Koupku, pojďme se radši podívat, co nás čeká, abychom se připravili. Já si myslím, že bychom se měli soustředit na tohle. Co vy si myslíte? Jo, souhlasíte s tím? Tak, v pořádku. Pane Koupku, já jsem si myslel, že člověk s vaším postavením a vašimi příjmy se bude chovat trošku jinak. Asi společensky, ale... To prach z prostý hovado. Když se tak dívám, tak z těch vašich luxusních bot ta sláma bude čouhat i nadále. Koukám, taky ti dala, co? To si děláš prdel, ne? Pane Koupku, pojďme se soustředit na přípravu na další jednání. Prosím? Děkuju. Sází tady někdo na happy end? No, tak tohle na Richarda Gíra teda rozhodně nevypadá. Richard totiž, to byl charakter, ale tohle... Tohle je bůra nejhrubšího zrna. A hele, píše mi Honza. A? No tak to je jasný. Pánové, přiznal se. Kdo se přiznal? A k čemu? No ten náš soused. Přiznal se, že ta holka nebyla zlodějka, ale studentka Milenka. Studentka? Jo, jo. Tak říkala jsem ti, že je hodně mladá. Ten soused ji učí na ekonomce. Ježíš, já to si nemohl vymyslet třeba, že ji doučuje nebo tak něco. V noci, ve slipech. Aha, no tak to je fakt, to by mu asi nikdo nezbaštil, že jo. Kolik tý holce vůbec je? Čerstvých 18. A vypadá to, že je děvenka v tom. S tím vaším sousedem? Proboha to neví, jak se nedělají děti. No je otázka, jestli on je skutečně otec. Nebo jestli ta holka to na něj chtěla jenom hodit. A? Myslíš, že jde o peníze nebo o zázemí? Spíš o to první. A můj osobní názor je ten, že těhotná není ani trochu a ani náhodou. S takovými věcmi se přece nežertuje. Jo, pane soudce, kdyby vy jste věděl, čeho jsou dneska lidi schopní. A mladý vyčuraný holky obzvlášť. A co ta naše Anička tam v soudní síni? Myslíte, že patří také do téhle kategorie? Anička? Vy říkáte Anička, pane předsedo. Vždycky se mi to jméno líbilo. Anička. Moje babička byla Anička Kleknerová. Ale nebojte se, není v tom nic osobního, ne? Vždy nestraní. Přesně tak. Já jenom napíšu tomu sousedovi, ať je opatrný. Nic nepodepisuje, neslibuje. Já už i hned... A nic nedává. To... Počkáme na ty testy DNA. Uvidí se, až se to narodí. No, ty, já se omlouvám, ale ten blázinec fakt nepřestane. Pardon, pane soudce, já už to hned vypnu, ale... No, tak představte si, že ta manželka se chce rozvádět. No, tak to vypadá, že mě doma čeká druhá směna. No. No, dobře. Už si to strčte někam do tašky. Jste nerudnej. Ano. Tak... Abych vám trošku osladila život, já jsem si tady dovolila něco ze své zahrádky. Je, děkuju. Dejte si, pane předsedo. Jsou skvělý. Já tedy odmítnu, já nejsem tak lehce skorumpovatelný jako pan kolega. Ale zeptám se vás. Vy jste se zmínila o tom, že pan odpůrce na vás jako charakterní muž zrovna dvakrát nepůsobí. Na tomu bych rozuměl. A co ona? Má dítě, živí se prostitucí, tomu taky nemůžeme tleskat. No to určitě ne. Ale otázka zní, proč to dělá? Podle všeho se na ní přítel vykašlal den poté, co mu řekla, že je těhotná. Ježišmarja, aby ta holka do toho našeho souseda nedopadla taky tak. Paní kolegyně,
Já věřím, že si s tím vaším sousedským dramatem nějak poradíte, ale teď se prosím laskavě pojďte soustředit už jistě, na náš případ. Pardon, samozřejmě omlouvám se, dobře. Takže zůstala s malou holkou sama. Ano. Hm? Co rodina? Ta jí nepomohla? Ne. Je to silně věřící rodina. Dceru s outěžkem nebrat. Potrat nepřipadá v úvahu. Za A by neprošel a za B už bylo stejně pozdě. To je teda dost složitá situace. No to jo. Takže sama s dítětem. Kolik tý holce vlastně je? Počkej. 10 let. Narodila se krátce po jejich 18. narozeninách. Tak to do toho praštili teda dost brzo. No. Studentská láska? Tak nějak chodili spolu skoro 2 roky. Byl z lepší rodiny, rodiče ho poslali na studia do zahraničí a o holce rozhlásili, že je lehká holka. A že vůbec není jasný, či to dítě je. Neměla to jednoduchý, ale snažila se dlouho, jenže s platem zdravotní sestry to prostě není žádná legrace, to chápete. Jak se vůbec dostala k práci té společnice? To je velmi zajímavé. To může potkat v podstatě jakoukoliv mladou dívku. V tramvaji ji oslovila nějaká žena, řekla, že je velmi zajímavá, atraktivní a že někoho, jako je ona, potřebuje do své agentury. Dala je telefonní číslo, ať se jí ozve. No a na konci měsíce, když navrhovatelka zas neměla peníze na jídlo pro svou malou Denisu, tak tam zabolala. A co je ta agentura vlastně zač? Ano, to vidíte? Dobře, že jste mi to připomněla. Je to taková docela fajnová agentura. Paní majitelka působí velice mile. Podívejte, to je tohleto. A tady jsou zaměstnankyně. Jo? Vypadají dobře. A koukněte se i tam dolů. Tam, tam jsou popisky. Je tam stručný životopis těch dívek a to opravdu podle mě nejsou žádné laciné holky. No jo. Vysoká škola ekonomická, plynule angličtina, francouzština, ruština, koníčky, bytový design, historie nábytku, šachy. No a tahle, hele, veterinářka, čínština, maďarština, jezdí na koni, akvabely, no. Tak to nevypadá na perlovku, nevypovídala náhodou ta majitelka u soudu? Ano, vypovídala. Navrhovatelka je prý moc milá, vzdělaná, příjemná, umí se chovat. Jednoznačně nejoblíbenější a nejžádanější. No, ovšem nejraději má náš pan odpůrce. Asi ano, tak to asi bude, protože té majitelce volal, aby jí z agentury vyhodila. Proč? No, asi chtěl mít jenom pro sebe. A když majitelka odmítla, tak ji začal vyhrožovat likvidací. No to je normální likvidátor. A vážně si myslíte, že si ji chtěl vzít? No, tak podle mě je to tak 50 na 50. Ona tvrdí, že jo a má 2 písemné svědectví. On tvrdí, že ne a má písemné svědectví, že šlo o sázku. Sadil se svým kamarádem o bednu archivního vína, že do hodiny někoho požádá o ruku. No a předpokládal, že navrhovatelka to bude považovat za vtip. No a věříme tomu? No tak já ti nevím, ale můj typ to teda není, ale některým ženám tohle může imponovat. Ano, když neimponuje přímo jako fyzicky, tak můžou imponovat jeho peníze. Jo. Takže proč by si nutně chtěl vzít ženu s pochybnou pověstí a notabene s dítětem? No, to opravdu nedává smysl, jemu stačilo ukázat si prstem. A co láska, pánové? Co když se do ní opravdu zamiloval a ona ho prostě odmítla? Víte, co to pro takovýhleho chlapa muselo být? On, který může mít každou, na kterou si ukáže, se zamiluje do prostitutky a ona má tu drzost, že ho klidně odmítne. Toho muselo ranit. No to jo. Pokud je to pravda. A mohlo by to vysvětlovat to vyhrožování a pronásledování? Přiznám se, že mám z toho chlapa husinu. Vůbec se mi nelíbí, mám pocit, že to je fakt psychopat. Možné je všechno. I to, že se mýlíme a že je v tom nevině. A možná se právě v jednačce ke všemu přiznalo. A nebo jí možná právě teď žádá zase o ruku. Pane Koupku, jak jsem vám říkal, měl byste projevit trochu víc pokory. To platí na každého, zejména na pana předsedu. Se před nikým nebudu sedat na prdel.
Podívejte. Když projevíte pouze slušnost, účinnou lítost, tak vám to výrazně pomůže a nic vás to v zásadě nestojí. To jako mám říct, že jsem jí polil kyselinou, že se jako moc omlouvám a vzít jí na vily do Karibiku, nebo co? Podívejte se. Pokud je mi známo, tak vy jste říkal, že to byla nehoda. No tak to takhle prezentujte a nabídněte paní navrhovatelce nějakou větší finanční kompenzaci. Já jí žádný prachy dávat nebudu. Ona mě napadla jako první. Já jsem se bránil. Podívejte, já vás musím upozornit, že za současné důkazní situace to může soud posoudit taky jako nepřiměřenou obranu. No to je super teda jako. Super, nesuper. Co si děláte, ja? Je to tak. Už si dá cigáro? Ne, tady se nemůže kouřit. Tady jsme v soudní síni, pane Koupku. Takže já ještě po 10 letech, co jsem přestal kouřit, kvůli ní začnu kouřit, jo? Podívejte se. Pojď se na mě, když se omluvím. Pane Turco, nechte moji mandantku na pokoj, nechte ji odpočívat, ano? Jo, ona jde večer do práce, že jo? Co, máš Japonce? Nebo kulhavýho Bulhara? Měla bys něco naučit u svojí Denisu, protože tom děcáku se jí to bude moc hodit. To si ze mě děláš, prdel. Ty hajsl jeden. Viděl jsi to? No co to je tohoto? Pane Kouku, co máte přesně na mysli? Stalo se něco? Ne, nic. Tohle? Cože? To si odskáčete, ale všichni! Jasně! Už si sedni a drž tu hubu! Pane Koupku, uklidněte se. Vždyť už sedíme. Pojďme. A my taky. No co ten náš Richard Gere? Co je vlastně zač? Tatínkovi vrátili v restituci několik domů v centru Prahy. Takže je definitivně za vodou. Líb bych to neřekl. Do konce života nemusí dělat ani on, ani další generace Koupku. Jestli ovšem někdo ten majetek neprohraje v kartách. Něco takového hrozilo? Ano, velmi reálně. Pan odpůrce chvíli zlobil. Karty, hazard, dost peněz prohrál, jsem tam něco vyhrál, jak už to v tomhle oboru chodí. A pak mu dal tatínek nůž na krk. Buď se uklidní, anebo ho vydědí. Hádejte, co si vybral? Takže se z něj stal boháč a vážený občan. Přesně tak. No a jak to probíhalo u toho prvního soudu? Říkal, že na něj vůbec nic neměli. Je ve spisu ten výpis těch SMSek? Není. Je tady jenom výpis volání. Je fakt, že jí volal dost často. No a proč tam ten výpis není? Aha. Těsně po zahájení vyšetřování navrhovatelku někdo okradl. Přišla o kabelku se všemi věcmi. I s mobilem. Takže zprávy jsou všudu. A kdo zatím je? On. Aby mu nic nedokázali. Nebo ona? Kdyby se dokázalo, že k žádnému pronásledování nedocházelo? Každý má svou verzi. Ale trefili jste to přesně, kolegové. Přesně tohle u soudu prvního stupně zaznělo. Chcete kafe? Ne, pardon, já jsem zapomněl. Já vám ho udělám. Ne, já sám. Pokračujte. Jak vysvětlil pan odpůrce to neustálý volání? Prý se snažil udělat dobrý skutek. Chtěl ji přesvědčit, aby toho přivydělávání nechala, myslela na svou dceru. Doufal, že ji přesvědčí. No, tak to je opravdu zajímavá verze. Hele, dobře, tak kdybychom to teď všechno otočili. Kdyby tím padouchem byla ona, proč by to dělala? To je jednoduchý a mnohem logičtější. Podívej se, ona byla na dně. Vydělávala si jako prostitutka. On k ní byl milý, pozorný a navíc za vodou. Chtěla toho využít, chtěla se z toho dna dostat, chtěla lepší život a zajistit sebe i svou dceru. Jenže on dal zpátečku, úplnou. Nechtěl se s ní setkávat už ani v ty noci. Takže ona ho začne nahánět. Chce aspoň něco málo, co měla předtím. Ale on dál odmítá, takže ona se naštve a vymyslí si stalking. Ale proč? Proč? Je uražená, zraněná. Prostě chce se pomstit, dá ho k soudu. Dobře, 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 dejme tomu. Ale co ta kyselina? Sledovala ho. Viděla ho s jinou, začala žárlit. Ve vzteku ho napadla, vytáhla na něj pepřák. On vůbec nemohl tušit, co se děje, takže po ní hodil první věc, která mu přišla pod ruku. Kyselinu? Tohle přece lidi mají docela
dost schovaný. Nemají to za dveřma na nějakou nechtěnou návštěvu. Tak moje manželka to má třeba normálně v koupelně, používá to na ucpaný odpady. Třeba chtěl gruntovat. Cizí byt? Prosím tě, tohle je typ, který neuklízí ani svůj vlastní. Mimochodem, kde k tomu útoku vlastně došlo? Co to bylo za byt? No, byt jeho bratra. Chodí mu tam kontrolovat a zalévat květiny. A tvrdí, že se tam taky před navrhovatelkou na nějaký čas chtěl schovat. Aha, takže mohl gruntovat. Mohl. Teoreticky. Samozřejmě, mohl. Teoreticky možná, ale prakticky tomu sám nevěříš. Aha, to je vzácná shoda, kolegyně. Ano, opravdu tomu nevěřím. Dobře. A komu teda věříš víc? Zatím nevím. Ona je mi maličko sympatičtější, no, to je ale jasný. K tomu, aby jsme toho chlapka odsoudili, je to málo. Co vy, pane předsedo? No, já jsem na tom dost podobně. Si říkám, kdyby si to celé ta navrhovatelka vymyslela, že by dost riskovala. Zakřivé obvinění až 3 roky na tvrdo. Přesně tak. A pořád myslíme na to, že má tu malou dceru. Myslíte si, že by se do toho pouštěla s ohledem na to dítě? Takže se spíš přikláníte na její stranu, pane předsedo. Ale já se nikam nepřikláním, já přemýšlím nahlas. No, tak uvidíme, co ještě dneska uslyšíme. Uvidíme, co uslyšíme, ano, to je přesně ono. Tak, nezapomeňte si, jo, brýle máte. Tak, brýle mám. Jdeme. Posaďte se. Soud se rozhodl ještě dovyslechnout účastníky řízení. Pane právní zástupce navrhovatelky, chcete položit doplňující otázky panu odpůrci? Ano, pane předsedo. Pane odpůrce, postavte se a odpovídejte panu právnímu zástupci navrhovatelky. Pane odpůrce, vy tvrdíte, že de facto jste citově k mé mandance nic necítil. Já ne. Nic tam nebylo, co by... Dobře, ale že jste využíval občas těch služeb, jste uvedl. Já jsem doufal, že agentura mi dodá profesionálku. Aha. A ne běhnu, která se bude chtít dávat. Dobře, proč jste si objednával až 4x týdně tu samou profesionálku? Až mi bylo profesionál... líto, asi ne. Jo, aha. To je od vás šlechetné, že vám tady mé mandantky bylo líto, abyste ji tady nechal přivydělat. Nicméně, co jste cítil k ní? Já nějaké vůbec nic. Pocity. Je to děvka. Já, pocity nebyly. Dobře, jak jste se cítil? Dobře, jak jste se cítil, když jak si vám řekla, že se dál nějak pokračovat nebude? To jsem ukončil já. Já jsem řekl, že je konec. Jakmile se zašla rozlížet po mým bytě a říkala, tady bude mít něco na postýlku, tady bude mít tohle to tady. Ty pohádky si vykládají někomu jinému, prosím tě. No, já jsem ne, se já setkal s vaší bývalou přítelkyní Valerií Brázdovou a ta mi tvrdila úplně něco jiného. Ta mi řekla, že jste byl de facto z toho velice špatný, když s vámi ukončila styky, prý jste byl dokonce zoufalý, uvedla ve své výpovědi, takže vy jste se de facto moc zamiloval do prostitutky. Výpověď další zoufalky, kterou jsem si nevzal, že jo? Jasně. Co tam máte dál? No, tady v té výpovědi máme tady spoustu věcí. Vy jste například, když jste odcházel od soudu, tak jste vykřikoval, že to takhle nenecháte a že de facto si to mandantka odskáče. I její dcera. A to si nepamatuji. Jste vyhrožoval, když jste odcházel u soudu. Co si nepamatuješ, tak se nestalo, že? Takže ty neslyšíš, nepamatuješ si to, ty vlastně vůbec nic, ty jsi andílek, ne, ty jsi normální k***, ti řeknu. Klid, prosím. Vy jste ji dokonce po ukončení prvoinstančního soudu pronásledoval. Vy jste ji sledoval. Koho jsem nepronásledoval? Vy jste ji obtěžoval svým sledováním. Mohl jste podat odvolání? A nemusel jste vyhrožovat veřejně, protože vy jste to neudělal a plánoval jste pomstu. Vy jste se dokonce svěřil své bývalé přítelkyni, cituji, já tu děvku zničím, to si ta kurva ani neškrtne, cituji, pardon.
o to se postarám, zleju ksicht třeba kyselinou, ani prašivej bezdomovec o ní nebude stát. Tohle jsou vaše slova. Tohle jste prohlášovali, jste automobilem vezl svoji bývalou přítelkyni do restaurace, takže jste byl asi opilý, nebo jste byl, jak se říká, mimo sebe? Tohle všechno jste řekl. Tak, já bych tedy předal... Nebo si to zase nepamatuješ? Nechci odpovídat na to. Pane předsedo, bych předal krátkou cestou výpověď paní Brázdové pro studování. Tam jistě. Jsou ty citace, které jsem použil, ano. Děkuji a pokračujte. Já už tuto chvíli nemám žádné další dotazy. Pro naši stranu to stačí. Pane odpůrce, můžete se posadit. Řízení pokračuje výslechem svědka Felixe Havránka, kterého předvolala strana paní navrhovatelky. Výslech povede právní zástupce proti strany. Pan Felix Havránek. Dobrý den. Tak, máte slovo. Ano, děkuji. Pane svědku, můžete mi říct, jaký máte vztah k paní navrhovatelce? V podstatě se neznáme. Ano, a jaký vztah máte k mému klientovi? Je to můj nevlastní bratr. Je to váš nevlastní bratr. A vy jste se rozhodl vlastně proti němu vypovídat. Co vás k tomu vedlo? Nějaké nefunkční bratrské vztahy? Nebo vysvětlete mi to? Ne tak docela. Takže vy stojíte proti svému bratrovi, byť nevlastnímu? Protože ta celá záležitost s tou kyselinou se udála v mém bytě, kam můj bratr má přístup. Ano. Jelikož já jsem muzikant, takže většinu času trávím na cestách, koncerty, turné a tak podobně. Jsi asi jenom muzicíroval, kamaráde. Nech toho, prosím tě, jo. Ano, pokračujte. Můj bratr se vlastně o ten byt stará, chodí mi tam zalévat květiny, vyvětrat a tak podobně a celkově dává pozor, aby se tam něco nestalo. A to je od něj hezké, takže on vám pomáhá a vy se mu odvděčujete tím, že ho obvinujete z toho, že je vlastně šílenec, který polil nějakou ženu nevalné pověsti kyselinou. Nemáte slovo teď. Pokračujte. Ano, takhle se mu odděčujete tedy bratrovi za jeho péči, že se k vám chová hezky? No, hezky. Tak můj bratr je velice agresivní člověk, což tady asi bylo i zřejmé. A bylo to vidět, pro ránu nikdy nejde daleko. Sám osobně jsem toho byl několikrát bohužel přítomen, kdy si vylíval i zlost na mě. A jsem přesvědčen, že tu kyselinu do toho mého bytu přinesl on sám a záměrně chtěl té ženě ublížit a poškodit ji. Dobře, já se vás budu ptát nějak konkrétně. Kdo má přístup do toho bytu, kromě vás a vašeho bratra? Ještě jedna paní, která mi tam chodí uklízet. No dobře, tak chodí tam paní uklízet. Pokud je mi známo, tak ta kyselina byl louh. Ten se používá například na čištění odpadu při nějakém větším úklidu. Nemohla ten louh tam přinést ta vaše uklízečka, která vám tam uklízí? Rozhodně ne, protože ta paní před časem měla dost velký úraz a popálila se právě louhem, takže to nepoužívá a bojí se toho. Takže opravdu nemohla se teda nějak splést nebo zapomenout, jako, že třeba, že se popálila, ale přeci jenom já na to čištění na to odpadu musí něco používat a tak dále, tak jestli třeba si to nějak nezaměnila nebo něco podobného, jestli nemohlo k tomu dojít. Přeci to velice pečlivá paní, dává si na to pozor a ptal jsem se jí rozhodně, k nějaké záměně nemohlo dojít. Já jsem přesvědčen, že ten louh tam, nebo tu kyselinu, pardon, že tam přinesl můj bratr sám. Jinak se tam nemohla odstnout. A to je vlastně tady na základě té vaší, řekněme, spekulace nebo domněnky, tak jste obrazně řečeno bratra odsoudil, že musel teda někoho úmyslně polít teda tím louhem, ano? Takhle to mám chápat? Já jsem ho neodsoudil. Tu kyselinu jsem přesvědčen a jsem si jistý, že tu kyselinu jsem doma neměl nikdy. Takže z toho vyplývá, že bratr ji tam musel přinést a celé to prostě nachystat.
Podívejte se. Ty už ty nový klávesy taky nechceš, víš? Já se domnívám, že vy neustále hovoříte v nějakých domněnkách. Nic jiného. Ty jsi úplná nula, troska, nic. To by mi začala. Paní navrhovatelko, prosím vás, nechte mě dokončit výslech svědka. Takže zatím, co mi tady říkáte, to jsou pouze nějaké domněnky, spekulace. Vy jste na tom místě samém nebyl. Vy jste přece nebyl u toho, kdy teda došlo k nějakému kontaktu mezi paní navrhovatelkou a vaším bratrem ve vašem bytě. Pochopitelně, nebyl jsem tam, ale když jsem se vrátil a přijel jsem, tak jsem si otevřel počítač a našel jsem tam otevřené stránky s návody a podrobným popisem o účinnosti kyselin, žiravin a různých chemikálií. Ale to přece nic nedokazuje. Dokazuje to to, můj bratr je velice agresivní člověk, pro ránu si nikdy nejde daleko. Tu kyselinu tam musel donést on, protože je to v jeho stylu. Je to v jeho stylu. Vždycky řeší všechno rázně a až moc agresivně. Je to magor, je to totální magor, vyšinutý magor, který nedokáže nic jiného, než vyhrožovat podplácet. Ticho, pokračujte. A byt lidi. Jasně. Já opakuji. Pane svědku, to, co vy říkáte, já chápu, že máte nějakou zkušenost se svým bratrem, rozumím tomu, ale opravdu to nic nedokazuje. To jsou nějaké domněnky, spekulace, vy jste u toho nebyl. Nabídněte mi nějakou relevantní informaci o tom, že se to opravdu stalo. Protože to je jedna paní povídala, vy mi říkáte, bratr agresivní. Dobře, to neznamená, že je někdo agresivní člověk, že veme louh a schválně ho na někoho leje. On nepopírá, že vzal plechovku s louhem a hodil jí tady na paní navrhovatelku, ale v sebeobraně. Jo? To samozřejmě má svou impulzivní udělat, výbušnou povahu, ale není to o tom, že by jí chtěl ublížit, jako v žádném případě. A netušil, že v tom je ten louh v té plechovce. Jasně, voda v plechovce. Takže prosím vás nějakou relevantní informaci. Ten louh tam přinesl můj bratr. Paní, která mi tam chodí uklízet, tak s tím nepřijde do kontaktu. Pane svědku, a jak vy znáte dlouho tu vaši uklizečku? Paní mi tam chodí přes rok už uklízet. Přes rok a můžete o ní říct, že je taková nebo maková, ano? Třeba ona vám lže a může být to naprosto nedůvěrná. Paní mi rozhodně nelže, protože je to velice dobrá kamarádka a spolužačka ze základní školy mojí matky. Takže jí znám velice dlouho, vlastně od dětství, a matka by mi tam nedoporučila někoho nespolehlivého. Pane svědku, já si nemohu pomoci, ale prostě vy se dopouštíte pouze nějakých spekulací. Ta vaše výpověď opravdu pro mě nemá žádnou hodnotu. To je z mé strany všechno. Děkuji. Vůbec už nemá Pane svědku, můžete se posadit. Pane předsedo, mohl bych ještě vstoupit stručně na závěr této části jednání, aby jsme definitivně vysvětlili některé pojmy? Jistě. Já tady mám totiž ještě dva listinné důkazy, které všechno, jak se říká, rozkryje. Za prvé tady mám výpověď paní Králové, majitelky agentury, kterou zaměstnává nebo pro kterou má mandantka pracuje a potvrzuje, že v den, kdy došlo k napadení mandantky kyselinou, si ji na adresu pana svědka objednal jistý pan Zelený. Což by bylo normální, ovšem paní Králová si uvědomila pozdě, že se jedná o hlas pana odpůrce, který tak dobře znala, protože si mu mandantku objednával až 4x týdně. A potom další věc, rád bych také předal účtenku, kterou pan svědek nalezl ve svém bytě, která dokazuje nákup koncentrované kyseliny sírové. No, pak jste nekoupil. Prodavač ovšem v obchodě na předložený fotografii, protože my jsme si tu práci dali, hamba, fakt. Vás poznal, že jste ji kupoval vy. Takže kyselina byla zakoupena den před samotným útokem. Myslím, že to jasně vyplývá, že pan odpůrce se na celou situaci připravil a de facto všechno naplánoval. To je z mé strany všechno, abych tady předal, prosím, krátkou cestou tyto dva listinné důkazy. Prosím, pane předsedo. Děkuji. Tak, kolegové, máte ještě nějaké doplňující otázky? Ne, děkuji. Ne, děkuji. V tom případě se soud nyní odebere k poradě. Vyhlašuji krátkou přestávku. Země sřadna! Nebude dělat šaška! Prosím vás. Děláš, ty debile jeden! Abychom nemuseli zavolat justiční stráž. Pane Koupku, uklidněte se, posaďte se, dejchejte zhluboka, v pořádku. Ti sklaplo, panáčku, co?
máš taky po muzice. Tě nepotřebuju, prosím tě, ty svoje prachy si strč do prdele. Děkuju. Chudá ženská. Vypadá to, že zase narazila na toho nesprávného chlapa. V tomto případě stoprocentně platí, že je to riziko povolání. Jo, to je fakt. Nikdy nevíš, ke komu tě pošlou a hlavně, co tam s tebou budou dělat. Ale vždycky máš přece možnost volby. Kdyby nechtěla, tak to neděla. No jistě. Totiž měla štěstí na samý fajnový zákazník a jednou holt narazila. No a to pořádně. Mě by spíš zajímalo, co bude dělat. Když bych mu to přál, tak do životí mu dát nemůžeme. A jednou bude z vězení venku a bude si to chtít s ní vyříkat. No tak snad ta holka vezme rozum do hrsti, vezme holku svojí, nohy na ramena, zmizí neznámo kam. Stejně tak, jako jeho bývalá přítelkyně. Všimli jste si ve spisu té poznámky, že svědkyně se v současné době zdržuje na neznámém místě? Podívejte se tam. No, tam to je. No, takže asi ona ví, čeho je ten hnusný chlap schopnej. Tak co s ním? Já nevím, aby se mu to oplatila stejnou mincí, taky bych ho trošku propláchla v kyselině. Ale no tak kolegyně. No co? Oko za oko někdy docela dost funguje. Jenomže já neznám paragraf, který by nám něco takového umožňoval. Takže, jaký je váš návrh, kolegové? Rok a půl. Rok a půl. A vy? Dva. Dva. Dobře, tak to sepíšeme. Rok a půl, dva. Prosím, tak to tady je. Buďte tak laskav. Pane doktorka. A já to potvrdím. Dobře. No, a jdeme jim to přečíst. Jo. Pane předsedo. Ano? Dejte si ještě jahůdku. A ne, děkuju. Ne. Vyslechněte rozsudek jménem republiky. Rozsudek soudu prvního stupně se ve výroku o trestu odnětí svobody zrušuje. Jaroslav Koubek se odsuzuje k trestu odnětí svobody v trvání 2 let nepodmíněně. Ostatním zůstává napadený rozsudek beze změny. Posaďte se. Co to je? Krátce odůvodním přijatý rozsudek, více pak v písemném vyhotovení. Odvolání navrhovatelky bylo oprávněné a i z nově provedeného dokazování má soud za jednoznačně prokázanou vinu Jaroslava Koubka tak, jak shodně posoudil soud nižší instance. Soud se však nestotožnil s rozsudkem soudu prvního stupně ohledně výše uloženého trestu. Podmíněný trest považuje za zjevně nedostatečný, proto soud zrušil rozsudek soudu prvního stupně a rozhodl se pro trest nepodmíněný. Proti tomuto rozsudku není odvolání přípustné. Proti výroku, jímž byl rozsudek soudu prvního stupně změněn, lze podat dovolání k nejvyššímu soudu. Jednání skončilo. Můžete opustit soudní síň. Na krátkou chvíli se navrhovatelce ulevilo. Když ale viděla ten nenávistný odpůrcův pohled, uvědomila si, že rozsudkem to celé ani zdaleka nekončí, spíš naopak. Cestou z jednací síně přemýšlela, kam se se svojí dcerou odstěhuje a jakou má šanci definitivně zmizet z dohledu a ze života psychopatického odpůrce.